My jsme od toho úplně neopustili, ale je to jedna z mnoha variant. My to máme uvedeno jako galerie, protože v případě, že bychom chtěli už teďka zpracovávat nějaké projekty, tak my tomu potenciálnímu investorovi i musíme nabídnout to, co je v těch sousedních budovách nebo vlastně v těch dalších částech toho zámku. A podle toho on se určitě bude rozhodovat, co pro něj bude nejlepší zainvestovat tu část. Takže my jsme vůbec nechtěli předbíhat. Je to jedna z variant. Může tam být hotel nebo nějaké ubytování, ale nebráníme se i jiným. Představ je spousta, ale představy nemusí být za pár let vůbec naplněny, protože může být úplně jiný trh, úplně jiný potřeby.